byla jsem překvapená, to bylo asi to, bylo to první, co mě napadlo, proč zrovna já. Tuším, mám takové vytipované tři otázky, které si mě asi zeptat. Ale to vám neřeknu, my si mě potom na zeptat. Cítím se normálně, těším se, jsem zvědavá a doufám, že potom se nebudu stydět.